Karlovi přeji a jedeme teď plávky nebo potíčky, nebo jak to mu každý někdo jiný říká. Tady kdo zpěvoval. Jo, děkuju ti. Tady jsme vyjeli z Vybře a teď jedeme do Záhoře.
tady ta trasa, to je i kus trasy Transboundy 50 km. Ale teda jde se to proti smrti. To pěkně tak. Ty má tady nic z cesta. Kde tam půjde? Možná. Takhle. Je to pěkně teda ta voda. Dobře. To je moje. Na požár. Už klasicky. Ale to tu pekelý máte hodně, protože tady asi těch potok. Já už nepojedu, protože chci jet na Třeštivo. Takže budu přes obec Havaj na Třeštivo. Tady je to pěkně potítně, těžbě ta cesta zemlouvá.